Hele, Vito, teď, když máš nějaký prachy, možná by si směl zařídit vlastní bejvák. Víš, nabalil jsem si jednu kočku a ona chce občas zůstat přes noc a potřebujem soukromí. Chápeš, jak to myslím, že jo? No ty vole, na chvíli vypadnu a nedávám na tebe pozor a najednou se starý Barbaro chce usadit. A jdi do prdele. Tak životní láska, co? Jak se ten chlap jmenuje? Hele, ty jen žárlíš, protože já si můžu zašukat a nemusím se kvůli tomu předklánět. Jasně, Joe.